Ahojky, děvčata. V tomto videu bych vám ráda představila výrobky od firmy Star Niles, které jsou určené pro alergiky. Chtěla bych vám také ukázat, jak se dá udělat krásný gelak tady s těmi výrobky. Kdo má nějaké problémy v citlivosti nechtů nebo okolí kůže, kdo z vás je alergický na nějaké ty složky ve výrobcích, tak tyto výrobky jsou opravdu uh, velmi kvalitní. Používám je sama na svou kamarádku, která trpí alergií, kdy se jí v okolí nechtu utvoří takové malé pupínky, zarudlé, takové puchýřky. A proto, aby jsme předešli tady těm alergiím, tak velmi ráda používám tyto výrobky od firmy Star Niles. A chtěla bych vám v tomto videu ukázat, kdy se dá krásně udělat gel -lak, kterým se dá vytvarovat i krásné nechtové lůžko, takže pokud máte spíše takové rovné nechtíky, tak se dá krásně vytvarovat vlastně touto bází Protein Power 8 v jednom krásný takový oblouček na nechtech, kdy ty nechtíky vypadají velmi přirozeně a hezky. Dají se vlastně nalakovat hezkými odstíny gel laku z řady Pro, Studio Pro. Tyto gelaky mají velmi dobrou konzistenci, nejsou ani husté, ani řídké, velmi dobře se s nimi lakuje a mají velmi hezké odstíny. Nezanechávají žádné mapky, jsou silně pigmentované a velmi dobře se s nimi pracuje. Samozřejmě mají velmi nízký obsah kyselin a jsou upravené tak, aby je mohli používat alergici. Tyto gelaky na stránkách Star Niles nebo na e-shopu Star Niles naleznete v různých odstínech a opravdu jsou velmi zajímavé. A na závěr této modeláže jsem použila tento lesk pro finish, který je suprový v tom, že má vlastnosti tekutého skla, je opravdu nádherně lesklý a tvrdý a je také určený pro alergiky. Tak pokud vás toto video zajímá, jak si hezky udělat gel -lak i na krátkých nechtech, tak se na to podívejte se mnou. Tady jsem si připravila ruce, kdy jsem si sundala starou modeláž, upravila jsem si kůžičky a vlastně na, na takto očištěné nechty jsem si nanesla dezinfekci od firmy Starnels, tady tu dezin ve 100 ml kdy jsem vlastně tady tu dezinfekci použila místo prepu na odmaštění a vysušení nechtu. Proto, abych neměla nechtíky dlouho mokré a nečekala, až mi vlastně dezinfekce zaschne na nechtu, tak jsem si otřela vatovým tamponkem a tím jsem si vlastně dočistila i zbytky prachu od pilování. A na takto připravené nechtiky, si vlastně nanesu bázy kterou jsme si ukazovali, je to Protein Power 8 v jednom Clear, který je určený pro alergiky. Tato báze je velmi dobrá v tom, že vlastně obsahuje výživné látky a také je hodně pevná a přilnavá. Takže si na přírodní nehet nanesu takovou hodně tenkou vrstvu, kdy si orámu celou plochu nechtu. Je dobré, abyste se nedotýkali kůže, a zároveň dobře zabalili volný okraj, tak aby vlastně ta báze pokryla celou plochu přírodního nechtu. Pokud se náhodou dotknete kůže, je dobré vzít pomerančové dřívko a tuto bázi z kůže setřít. Je to hlavně kvůli tomu, že když vytvrdíte tuto bázi, která se vám dotýká kůže, tak se můžou časem tvořit odchlipy na nechtu a má to za následek to, že vám vlastně nebude modeláž držet. Proto se snažím ruce různě obracet, tak abych vlastně tu bázi opravdu rovnoměrně rozetřela a nanesla na celou plochu nechtu. Toto zopakujeme vlastně na všech prstíkách a dáme vytvrdit do lampy. Tuto bázi vytvrzujeme podle výkonu naší lampy. Já mám lampu 80W, tak vytvrzuju 30 sekund. Této báze dáváme opravdu velmi tenkou vrstvu. Vidíte, že opravdu natírám tu bázi tak, že vlastně vystupují i různé nerovnosti, které na nechtu mám, protože se snažím dávat tuto bázi opravdu ve velmi tenké vrstvě. A hlavně dobře rozetřít. Po vytvrzení má vlastně báze takový lepkavý výpotek, ten samozřejmě nestíráme. Výpotek je vlastně zbytek tady té báze zbytek vlastně jakéhokoliv gelu, který vlastně má výpotky všechny stavební gely mají výpotky a je to takový zbytek gelu, který vlastně se nevytvrzuje a stíra, běžně se stírá tento výpotek vlastně z té vrchní vrstvy. Nikdy se nestírá výpotek z podkladových bází. Protože jsme tuto bázi použili jako podkladovou, když jsme nanesli velmi tenkou vrstvu, tak si vytvrdíme těch 30 sekund a výpotek nestírám. Poté tuto bázi použijí jako stavební, protože mám příliš takové placaté nechtíky, mám rovné nechtové lůžko a proto, abych si vymodelovala hezčí nechtové lůžko, takové přirozené, tak si opět nanesu tuto bázi, kdy si opět vlastně v tenké vrstvě obtáhnu celou plochu nechtu a teď už vidíte, že vám ukazuju takovou tu kapku toho materiálu, kterou vlastně nanáším do středu nebo do té jedné třetiny nechtu, tam, kde bych chtěla vytvořit takový mírný apex i u tohoto stavěného gel laku. Takže tuto kuličku gelu si vlastně rovnoměrně roztáhnu, napřed vlastně si ji natlačím k nechtovému lůžku a poté roztahuju takovým obloučkovým houpavým pohybem k nechtovým valům a poté už si roztáhnu takovým tahavým pohybem k volnému okraji. Je to a proto, abych vytvarovala na nechtu takový přirozený tvar přírodního nechtu. Této báze opravdu stačí jenom kapka, proto abyste vlastně udělali takový přirozený tvar, ale také, abyste ten přírodní nehet spevnili. Poté si beru ještě takový velmi tenký štěteček, já tomu říkám detailer, protože tady ty velmi tenké štětečky vlastně si s nimi upravuju ty detaily té modeláže. Snažím se si ten gel rovnoměrně rozmístit po tom nechtu, tak abych měla ten gel vlastně v těch nechtových valech, u nechtového lůžka, vlastně všude tam, kde jsem se nedostala tím štětečkem z té báze tak to si upravím ten tvar, tak aby mi vyhovoval, aby ho měla rovnoměrně rozložený na tom nechtu. Já potom ještě používám takovou obracecí metodu, kdy si vlastně ten prstík obrátím vzhůru nohama a kontroluju, aby mi ten gel pěkně natekl do toho středu nechtu. Tím mi vytvoří takový Příjemný, přirozený tvar toho nechtíku. Takže na chvilinku otočím, poté zase ruku vrátím zpět. Tady si hlídám jenom ten přirozený oblouček, abych neměla příliš tlustý volný okraj nebo aby mi ten gel nenatekl příliš blízko k nechtové kůžičce. Toto zopakuju vlastně na všech nechtech a poté si stírám výpotek. Tak jak jsme se bavili, že výpotek je lepkavá tekutina, tak vlastně na této bázi se nám vždy vlastně po vytvrzení ta lepkavá tekutina vytvoří. A teď už si vlastně ten výpotek stírám, protože budu nanášet gel -lak. Kdybych tento výpotek nechala, tak by se mi gel -lak mohl hůře nanášet a rychle by se mi jakoby rozpíjel po tom nechtu takže si stírám ten výpotek. Stírám si ho opět tou dezinfekcí, kterou jste viděli již na začátku, protože tato dezinfekce je silně alkoholová a velmi dobře vlastně nám ten výpotek setře. Pěkně nám ho rozloží, rozmočí a krásně nám ho z té plochy nechtu setře. Jak vidíte, tak si beru na každý nehet čistý čtvereček, na který nanesu tu dezinfekci. Chvilku nechám přiloženo a pak vlastně ten výpotek stáhnu směrem k volnému okraji. Pokud chci přetřít opakovaně, tak ten čtvereček přeložím, abych tím setřeným výpotkem nedráždila zbytečně kůži. Takže takto chviličku počkám, táhlým pohybem setřu, čtvereček si přeložím a ještě si dotřu takové ty místa u nechtového valu. A u bočních nechtových valů. Takto si setřu výpotek vlastně na všech prstech a po setření výpotku nanáším Gelak. Gelak jsem zvolila tady ten červený odstín, co už vidíte na mé pravé ruce, a budeme ho nanášet na levou ruku. Tento Gelak je z řady Studio Pro, jak už jsme se bavili na začátku, a tyto Gelaky jsou vytvořeny pro alergiky. Proto označení pro. Gelalak nanáším tím způsobem, že vlastně jednu stranu z toho štětečku si otřu o lahvičku a na druhé straně štětečku nechávám takovou tu pomyslnou kapku, kterou se snažím rozetřít rovnoměrně po nechtu. Vždy si nanesu takovou tu kapku do té jedné třetiny nechtu, snažím se si nahrnout ten gelalak k nechtovému valu, ale tak, abych se nedotýkala kůže. Potom si samozřejmě různě obracím ruce tak, aby se mi to dobře dělalo, nebo abyste také dobře ve videu viděli, jak to dělám já. Takže takovýmto způsobem si nahrnu gelalak k nechtové kůžičce a potom od té nechtové kůžičky vlastně roztahuju tu barvu, aby byla rovnoměrně nanesená k volnému okraji. Pokud se někde dotknete gel -lakem kůže, je dobré vzít pomerančové dřívko a takto pěkně zbytky gelaku otřít, abyste neměli ušpiněné prsty kolem vlastně nechtu. Gelak dávám vždy ve dvou vrstvách. Snažím se u každé té vrstvy postupovat úplně stejně, kdy si opět otřu jenom jednu stranu štětce a takovou tu kapičku si nanesu do jedné třetiny nechtu. Snažím se natlačit vlastně k nechtovému valu a poté od toho nechtového valu roztahuju směrem k volnému okraji. A zabalit volný okraj je také velmi důležité, aby vám gel lak vydržel těch 14 dní až 3 týdny. Podle toho samozřejmě, co s rukama děláte a jak je šetříte. Snažím se vám ukázat to, že vlastně nedotahuju ten gel -lak až těsně pod kůži, protože zrovna ty z vás, které jsou citlivější na tyto výrobky a trpí alergiemi, tak by měli dodržovat to, že by se vlastně gel lak ani gel a vlastně žádný z těchto přípravků neměl dotýkat kůže. Proto jsem záměrně vlastně ten gel lak neposunovala až pod kůži, aby jste viděli, jak správně by ten, kdo vlastně trpí na různé alergie v těchto výrobcích, viděli, jak se to má nanášet a že i takto upravené nechtíky vypadají velmi hezky. Na závěr naneseme finální lesk také z této řady, kdy tento finální lesk je opravdu tvrdý, krásně lesklý a zpětně vám můžu říct, že zrovna tato modeláž mi vydržela tři týdny. Samozřejmě po třech týdnech, protože jsem obyčejná pracující žena, tak po třech týdnech už byly na volných okrajích znát známky používání, ale tři týdny mi tento. Tato gelaková modeláž krásně vydržela. Na závěr stopkou tu opět stíráme výpotek a opět to dělám tím způsobem, jak jsem vám ukazovala. Jeden tamponek na jeden prst táhlým pohybem setřít k volnému okraji a po setření tohoto výpotku si nanáším výživný olejček do okolí vlastně kůže, promasírujeme. Je důležité promasírovat vlastně to nechtové lůžko, kde máme kořen nechtu, aby nám nechtík pěkně rostl. A samozřejmě olejíčkem, aby jsme ochránili kůži, kterou jsme teď vystavovali dezinfekci. A to je k dnešnímu videu všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře. Mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu moc těšit. Mějte se krásně, papá! Pa.